Vondráček. Jo, v podstatě jsi takový westernovej. Děkuji. Petr Vondráček má slavné příjmení. Zneužíval jsi to někdy? Pokud vím, tak ne. Akorát, když se mi nějaká holčička líbila v mateřské školce a zeptala se mě, Péťo, je Helena Vondráčková je tvoje maminka? Nebo tak jsem říkal, jo, je to moje teta, jsem třeba řekl. Abych si udělal u té holky trošku reklamu. A fungovalo to? No jasně, ale už si nevoláme poslední dobou teda. Už je to drahně let, abych tak řekl. S tou holčičkou. Ale fungovalo to, no s Helenou si třeba můžeme zavolat samozřejmě, to máme na sebe čísla, ale s holčičkou si nevoláme. Ale jo, tak tohle jsem občas použil jakože Vondráček, že jsem příbuzný s Helenkou, která byla v té době samozřejmě velice populární už, když já byl v mateřské školce. Potom. Promiň, Helenko, takhle to nemělo vyznít. Teď to vylepšil, myslím. Je trochu starší. Kdyby jsi řekl, hodláš to nějak rozebrat ještě? Já bych se v tom dál už nepitval, no. Ne, myslím, že už je takhle pozdě. Ne, ale ty jinak pocházíš ze slušné rodiny učitelské. Ano, ano. Rodiče si brali práci domů? Naštěstí ne. Pokud se mě někdo zeptal, co doma, jestli je to v pořádku, když mám oba rodiče učitele z druhého stupně základní školy a každý měl tu představu, že jsem teda pod bičem otrokáře, že se musím hodně učit a tak dál, tak naštěstí oba moje rodiče, maminka i tatínek, naprosto doma bezvadný. Vůbec jsem nepociťoval, že by to byli učitelé. Jediný, co jsem samozřejmě zažíval jako dítě, a to mě strašně bavilo, že jsem se dostával do zákulisí toho pedagogického sboru, že jsem chodil často za nima do kabinetu, že jsem se kamarádil se staršími děvčaty třeba, který máma učila a chtěli lepší známku z ruštiny a z tělocviku, tak se mnou kamarádili. Prostě tak jako trochu jsem to zneužíval. Ale co se týče toho braní si práce domů, tak naši byli úplně senzační. Tak doma se ti věnovali v jiném ohledu, pokud vím, tak tatínek tě naučil pouštět gramofon a pouštěl ti Elvise Presleyho. Je to, ano. To bylo kolikátý slovo Elvis, který si řekl jako dítě? Já jsem ještě dřív než Elvis, tak jsem řekl slovo rock and roll. To je takový běžnější slovo, jasně. To je jako normální člověk, máma, táta a rock and roll, chápu. Já jsem říkal máma, táta, děda, babička, všechno to jsem jako říkal, nebo baba, nebo já nevím, jestli to říkal, ale rock and roll jsem se fakt naučil, protože mi to stálo za to. A vůbec jsem nevěděl, co to pořádně znamená, jenom jsem, o tom si můžeme popovídat později, o významu toho slova rock and roll, co jsem se doslech, ale prostě ty desky asi tři měl táta, Bill Haleyho, Elvise a pak nějaký výběr různých rock and rollů na vinylových deskách, tak to jsem si pouštěl. Denně opravdu do zblbnutí. Chápu, a ty jsi i měl kapelu už jako malý chlapec i s rodičema? A tam se spí... Ty jsi věděl, co zpíváš? Ne, nevěděl. Ne. Já to měl foneticky naposlouchaný. Jak to asi tak bylo? My jsme s tátou... Jak to bylo? Jak to znělo? Dej kousek. Já nevím, tak třeba. Písnička Blue Suede Shoes od Elvise je anglicky Well, it's one for money, two for show, three to get ready now, go cat, go, but don't you... Tak to, teď jsem to zaspíval jako už anglicky, to by mě asi někdo rozuměl možná z Ameriky nebo z Anglie. Ale když jsem byl já kluk, tak jsem zpíval Where it's rain for a wine, chill fresh flow, go. A vůbec jsem nevěděl, nic to neznamenalo. Ale to vůbec nevadilo, tam šlo o to pořádně procítit, že jo. No ne, a ty jsi byl úspěšný, a navíc vznikl duet s Karlem Zichem. Český, jo, to se stalo, ano. A tvůj tatínek prej to měl na kazeťáku? A pouštěl to všem, což mě ale zaujalo, že s tím jezdil. Ty máš úžasný informace. Počkej, on jezdil v autobuse číslo 154, takže ne v každém autobuse. A tam to pouštěl těm nebohem cestujícím. Ano. Takže stalo se to tak skutečně. Můj táta, můj strejda, starý Vítek Fiala, jeho syn Vítek, který se mnou do dneška v lokomotivě a já jako malej kluk a na saxofon nějaký Karel Kolařík, tak jsme hráli ve skupině, která se jmenovala Seniors and Juniors, jako staří a mladí. My dva s Vítkem malým jsme byli mladí, mě bylo 8, Vítkovi bylo 10, on hrál na bicí, já jsem trdloval a zpíval jsem rock'n'rolly a za náma byli tátové, strejdové a tak dále. A tahle skupina Seniors and Juniors vystoupila jednou na koncertě Karla Zicha, bylo to konkrétně v Ládví, v kulturním domě v Praze, tady nahoře v Ďáblicích. A Karel byl nadšenej, že viděl 8letýho mladýho kluka, který miluje rock'n'roll, to bylo ze mě cítit. No a řekl, hele, ne, že bychom chtěli kopírovat Horňáka, Melena nebo Rolincovou, ale pojď se mnou naspívat, on to spíš řekl tátovi, že by ten tvůj kluk jako se mnou naspíval duet. Takže na dlouhohrající desce Karla Zicha,
která je plná duetů, ano. Tak je i moje maličkost, doslovná maličkost, že jsem byl fakt malej, a duet Vtipnější vyhrává. Takže to jsme natočili na tu desku mám doma, možná dvě, takže můžu někomu eventuálně prodat s podpisem. Ženám, jo? No a skutečně, když jsme odjížděli z toho nahrávacího studia v Hrnčířích, tak táto to měl na kazeťáku, který byl opatřený teda fochem na baterky, takže bez přísunu elektrické energie to hrálo. A měl z toho takovou radost, on ne, že by jezdil autobusem a všem to jako vnucoval. Poslouchaj, to je můj syn, nebo takhle, to nebylo, ale z té radosti, jak jsme se vraceli z toho natáčení, no, tak na tu nahrávku na kazetě a prostě jí pár, když jsme čekali na tu 154 a jela za 4 hodiny, tak on to tam dal na zábradlí. I na zastávce to pouštěl. No ne, ten hlavně na zastávce, ne vevnitř v tom autobusu. Ale ty jsi začal velmi mladý zpívat a velmi dobře. My tady máme ukázku, když jsi ještě zpíval Lunch and Wars. To ještě česky. A jo? Kolik ti bylo? Tady už jsem byl starý. To mi bylo 13. To je v Hradci Králové, no to je televizní pořad, no. Jo. To je nové orchestr Československé televize. No šikovnej. No super, no hezký, no. Předpokládám, že v Americe, v Memphisu, odkud pocházel Elvis, byl. Byl, jedno. No, plakal jsem. Plakal jsi. A někdy, a tak dotknout se z ho nemohl? A máš aspoň nějaké zprostředkování, jaký, že bys třeba známého... Mám jedno. Jo, dotknul. Představ si, dotknul jsem se člověka, který se dotknul Elvise. Ne. Je to pravda. Od té doby se nemiju. Ne, dělám si samozřejmě legraci. Do třetí řady to cítím. Je zatím Karel Zich, který v 87. nevím, s jakým za účelem. Oni nahrávali spolu desku, ale prostě podařilo se jim tomu týmu, Standa Chmelík, Michal Bukovič, textař a další, tak se jim podařilo dostat do tehdejšího socialistického Československa Vandu Jackson. Vandu Jackson to asi moc lidem neřekne, ale když vám Já můžu zpívat, to jako zpěváci můžou. Some people like to rock, some people like to roll, the moving and the grooving on the sound that's found my soul, let's have a party. To máme mládež. Ano. Znáte? Oni si to rovnou překládali, oni tak. Tak to zpívala v 50., nevím, 6., v 57. Vanda Jackson, která s Elvisem měla taky turné, zpívali spolu nějaký duety a tahle Vanda Jackson přijela v 87. roce do Prahy. Jo. Natočila s Karlem Zichem nepříliš populární a známý LPčko, album, ale já tam byl, přinesem jí krafiáty. Bylo zrovna MDŽ, myslím. Chápu. Ona nevěděla, co to jako je za kytku vůbec. Ale to je jedno. A já jsem se s ním objal, s tou Vandou Jackson. A ona proto se předtím objímala? S Elvisem. Tak ty ses vlastně dotknul Elvise. Já jsem se vlastně dotknul Elvise. To DNA tam je. A byla malinká, ona byla jako já, mě bylo 11 a byli jsme stejně velký. Taková drobná paní. No, nevím, co dneska dělá, jestli ještě žije. To si vygooglil. Nevím. No ale tady je vidět, že ty seš velký milovník rock'n'rollu, což ostatně všichni vědí, ale ty jsi přitom začínal jako ekonom, ne? No, já jsem vždycky chtěl mít nějaký seriózní povolání, protože jsem nebyl úplně vylízanej, nebyl jsem úplně blbej. Měl jsem docela dlouho jedničky na vysvědčení. Čekajte, vy se tady pousmáváte, ale on má IQ 134. Kdo z vás jak to má? Jak víš i tohle? Honzo! A ne? Jestli jsem ti ubral, tak promiň, jestli jsem ti přidal, tak to vyřešíme v zákulisí. U IQ, když mě přidáš, to mi nevadí. Určitě. Ano. Kdybych byl žena a jednalo se o věk, tak se mi... To bych se nedovolil. No ne, ale ty patříš mezi 4 nejchytřejší lidi. 3x dělal přijímačky na ekonomku. Takhle 3x ho vyrazili, ale... Někdy, když vyrazili po třetí, to už jsme byli u pana Šimka s Lokomotivou. Už jsme byli v pořadu z Politiky netančí. Tak jsem si říkal, no tak hold, budu kašpar. Co se dá dělat? Už ze mě nebude ekonom nebo diplomat. Nicméně to IQ jsem si měřil po druhém vyhození z VŠE. Jsem si říkal, možná jsem blbej, možná... A zrovna tam byla na nástěnce IQ testy, pojďte se změřit, tak jsem s kamarádem šel. Kamarád můj, Radek, tak ten měl 153, s tím už ani není skoro řeč, jako... Ne kamarádě už spolu. A já měl jenom 134, ale je fakt, že 134 v té době, kdy jsem byl chytrej, dneska už bych to v životě takový číslo nedosáhl, tak patří mezi 4%,
4% jako nejvíc chytrých lidí. Což 4% je takový pěkný číslo, že jo, ale... To s tím to vůbec nesouvisí. Jsi předběhl dobu, ale několikrát si předběhl dobu. No. Já si pamatuju z Lokomotivu, že jste měli hit, když si žena bere ženu za ženu. Ano. Ty předbíháš dobu. Pořád to trochu hrajeme. To složil můj strejda. Ano. Ten je stále svobodný a je mu 78. Tak když skládá tohle, tak to chápu. Ale ještě ty jsi říkal, že jste byli u Myslova Šimka a jako Lokomotiva, vy jste začínali s úplně jiným názvem, pokud vím. Taková no, ta zkratka. To je pravda, to byla zkratka. Protože jsme chtěli, my jsme měli tenkrát mladí lidi, kterým je 20 něco, tak mají většinou velké ambice, hodně jsme si věřili a řekli jsme si, třeba prorazíme i někam do světa, jako dál za hranice naší republiky, tak jsme si řekli, pro jistotu budeme mít mezinárodní název. Takže jsme se jmenovali One of the Millions, jedni z milionů. OOTM, takováhle zkratka, jo. Co na to pan Šimek? No, pan Šimek řekl, to je špatně, že to nemá cenu. A to se potvrdilo, protože lidi si ten náš název vůbec nepamatovali. Oni nám říkali, jak se to jmenujete, OPBH, nebo SRPŠVŘSR, já nevím, co všechno říkali. Takže jsme řekli, a máte pravdu, tak se přejmenujeme. A přejmenovali jsme se podle písničky Lokomotiva. V roce 2001 asi došlo k tomu přejmenování. A nic se kvůli tomu vůbec nestalo. A to už je 30 let, ne? Ne, fakt? No jo, vždyť vy budete slavit za nedlouho výročí. No jako, jo, no, Lokomotiva. Ano, my máme 30 let příští rok, ano. A budete zpívat Elvise na velkém koncertě v Hyberny, ne? Ano, to je takovej, ježišmarja, koncert Elvise Presleyho. V roce 73 z Havajských ostrovů, obrovský impozantní koncert Elvise Presleyho se symfoniákem, tam měl asi 100 lidí. Šlo to přes satelit do celého světa. Ten koncert se jmenoval Aloha from Hawaii. My jsme se dívali na muže na radnici v té době, nevím. To. Můj táta to chytal někde, kde to bylo v Ústí nad Labem, na nějaký dráty, který alobal, obaloval kolem topení, aby chytil tu německou televizi, kde to vysílali. A zrnělo to a on slyšel každou třetí písničku, že byl špatný signál. Takže je to tenhle koncert, roku 73, jak Elvis už je takový zarostlej, trošku už to podkrčí, stejně jako mě mu nabilo, už je takový silnější, celý v bílým, že jo, ty brilianty má, na každém prstě má prsten. No, to budeš mít taky? Ne, to nebudu. Takže my to děláme trochu v menším, takže nebudu... Bez briliantů. Budu mít jeden prsten. Bižu. Budu mít oblek, který jsem si nechal ušít, takovej. Není moc okázalý, ale samozřejmě trochu se třpití, je takový elvisovský. Žádná paruka, žádný brýle, nic takovýho, to je travesty, to já nedělám. Já mám... Se zdotknul tý paní, no. Až budete mít narozeniny, napište mi. Tam přijedu jako Helena Vondráčková. No. Takže nejde o to, co nejvíc napodobit Elvise, jak si tím zevnějškem, trošku ano, ale ne moc. Já mám Elvise opravdu v srdci, mám ho pod kůží. A tohle celý se odehraje 19. ledna v divadle Hibernia. To bude krásný. To je příští rok až 19. ledna. A tam, myslím, že to bude hezký. To si nevšimli v říjnu. Co? Že si možná v říjnu nevšimli, že leden bude až příští rok. Mohlo to být přes příští taky, jo. Jo, dneska se plánuje hodně, ne, v roce 24 samozřejmě. A tam zahráte všechny ty svoje hity? Tam přesně jedna ku jedný, jako byl Elvis na Havaji, tak my to se budeme snažit udělat úplně, úplně stejně. Nemám tam 100 muzikantů, mám jich tam 45. Ale zase je to bez zrnění. Ale je to, jsou tam všichni tympány, všechno tam, prostě trubky, hoboje, fagoty, všechny ty, co si představíte, všechno tam je. A hlavně housle. A housle, když jich je hodně, tak to stojí za to. Ano, budeš tam zpívat, a nebudeš tam teda zpívat vlastní skladby, protože ne. Ty seš i textař, třeba takovej krokodýl Chňapík. Teď jsi mě kamarád dloubnul do žeber. Proč? Ale mě se to třeba líbilo. Ale teď to není špatný text, no. Ale... No teď právě ti ho tady, a pamatuješ si ho? Já ho pamatuju. Jak je? Já jsem obzvlášť pyšnej na druhou sloku. Povídej. Vášku, mouchu, komára, já chňapu rád, no to je prýma hra. Jako verš, komára a hra, to si myslím, že se mi opravdu hodně, hodně povedlo. to je německá písnička, dětská. Jmenovalo se to Ein Krokodil Schnappi, ja? Ein Schnappi Krokodil, nebo Der, Das, Die, já nevím, jestli krokodýl ženskýho nebo mužskýho rodu. To už je jedno. A já to teda dostal, německy neumím, a musel jsem udělat jenom český text, aby tomu český děti rozuměli. Přeci jenom rakouskou-uherskou už je dávno za námi, takže se mluví česky tady.
díky bohu. Je dobrý. No, takže jsem to tak nějak jako uchopil a vlastně je to můj nejznámější hit vůbec. Jo. Je jsem se není... Krokodýl Chňapík. Vy neznáte Krokodýla Chňapíka? Ale matky znají. Matky musí znát. A děti taky. Hele, a ještě u toho Miloslava Šimka, to muselo být krásné období, kolik jste tam byli, asi 8 let v Semaforu. A prý za tebou chodili faninky? Opravím tě malinko, nebyl to Semafor v té době. Nebo? Semaforu byl pan Suchý. Tak. A Miloslav Šimek si otevřel v uvozovkách svoje divadlo, který nazval divadlo Jiřího Grossmana na Václavském náměstí. A tam o tam teď se vysílali i ty Z politiky netančím. Celkem ta spolupráce trvala 8 let, moc rád na to vzpomínám, bylo to fantastický. Když za tebou chodili faninky, no. Chodili, no. Takový vždycky, tak šla třeba za mnou, šla nějaká hezká holka, já jsem se celý natetelil, jakože se něco třeba bude dít, a ona, Ježišmarja, nejsi ty Vondráček? A já, no, já jsem samozřejmě Vondráček. A ona říkala, je, tebe tak miluje moje babička. Říkala, pozdravuj babičku, malička. No, protože jsem byl takový ulízaný, spíš jsem působil jako takový prvorepublikový typ, nebyl jsem moc. Ty babičky ve mně viděly, dokonce mi přišly nějaký dopisy. Vy jste stejně jako můj Jiří, když jsme se brali v roce 35. To úplně mi ho připomínáte. Tak to potěší. Ne, zkouším ten hlas tak jako, ale já nevím, asi tý paní už nějaký pátek byl, když měla svatbu v 35. Ale ty hlasy ti jdou. A ty prej umíš vlastně zaspívat letstrou písničku od Jacksona, od Presleyho, a prej umíš i dělat zvířecí zvuky? Někde ty dáš v rádiu? Jak jsi udělal tu babičku, tak mi to připomněly ty zvířecí zvuky? No tak... Co umíš za zvířátka? Strýček jedlička, ty vole. To rozhodně já neumím zvířátka, neblbni. Miau. Kočku třeba, nebo... Tak všechno, kde jsi to vzal? No tak jako říká se, doposud máš úžasný informace. Ne, říká se, že to děláš hudební omáčky Petra Vondráčka. No tak ale, jako když jsme, ale pak je, že to je když jsme doma, když jsme doma v obýváku, tak myslím, že každý z nás umí naprobit nějaký zvíře. Co říkáte? Řekl jsem na skoro v obýváku, aby to bylo příliš průzračně. Nebudu říkat v ložnici. Já nevím, jak to máte doma. Ty neumíš žádný, řešený, jako... ty neumíš žádný zvíře? Ne, ani v kuchyni. Ale pravda je, že zase ty zvuky neužiješ tolik muzikálu. Ty jsi hodně velká muzikálová hvězda, persona. Hodně hraješ muzikálu. No, paradoxně ano. Teď momentálně jich je hodně? Je jich hodně, ano. Zkouším. Hraju, zkouším. Na Broadway, v Hibernii. Okno mé lásky. Okno mé lásky třeba. A ty jsi jeden z mála, který hrál i v Jak se lítá vzhůru, že jo? To prvním muzikálu. No, prvním, ano. To jsem viděl. Mám tě rád, že máš tyhle informace. A jestli to pamatuješ hlavně. Ano, to bylo, když měl Olympik 40, takže nějaký rok 2002, řekněme, přibližně. Jo, asi jo. Nemusíš tak vznikl muzikál, jo. Tam jsem byl já, Háma, Werenberg, Gondík. No. A dělali jsme Mladý Olympiky, pak tam přišli starý originál Petr Janda s klukama a rozbalili jsme to v 8. No, to byl jam session jako blázen, to bylo perfektní. A pak se dlouho nic nedělo. A teďko na Broadway vlastně vznikl muzikál Okno mé lásky, což jsou písničky Olympiku, písničky Petra Jandy a hraju tam tátu, otce, fotra. No, už jsem starší. Všichni, ty, pokud vím, s Petrem Jandou máš blízký vztah, to dokonce s ním hraješ tenis. Ano. Dokonce jsi říkal, že on i běhá. Někdy jsme na síti i metr od sebe jenom, to je pravda. On běhá, je neuvěřitelný na to, že mu je 81 už, myslím, neuvěřitelný, tak člověk mu dá krať a se ono doběhne. On chce. Ty taky? Já? No tak mě je 47. To není otázka tak, věku, jenom si běháš. Ještě se snažím. Ne, já jsem sportsmen, já se snažím na kole tenis, ještě trochu toho fotbalu a tak. Jako snažím se. Tak musíš fyzičku. Bez toho to nejde. Jasně, musíš mít fyzičku. Navíc kromě muzikálu ty hraješ i činohru. Dokonce na tebe chodí Andrej Babiš, jsem slyšel. To je pravda, to máš dobrou informaci. To je můj nejvěrnější divák vlastně. Tak ty tam klesla sledovanost asi. Já to vysvětlím. Tam bylo spousta politiků, nebyl tam jenom Andrej Babiš. Mimochodem, pardon, nechci poučovat v žádném případě, ale Andrej je vlastně Ondřej, že jo? A moje příjmení Vondráček je příbuzný s Ondřej, to není Vondráček, já nejsem šlechtic, já nemám modrou krev. Je to normálně Vondráček, jako spisovně Ondráček. Prostě jste příbuzný s Babišem, pojď dál. Vlastně jsme příbuzný s Babišem, to je bezvadný. Ne, my hrajeme ve Strašnickém divadle, hrajeme takovou politickou komedii, která se jmenuje Presidenti. Je to o zákulisí politické strany, jak
vybírá kandidáta do prezidentských voleb. A když byla premiéra, tak tam byla hromada politiků z celého politického spektra. Tam nebyly jenom za ANO Andrej Babiš, tam byli z SPD třeba, nebo z ODS. Nebo z KSČ tam, myslím, nikdo nebyl. Já už ty strany už nedám ani pořádně dohromady. KDU, ČSL, ještě taky tam někdo byl. Tutově bylo tam spousta komunálních politiků z Prahy 10. Prostě je to zajímalo, aby se podívali. Ale Andrej Tip nějak šel prý vyjádřit jako podporu, poblahopřát? No ne, tak po premiéře, jakože přišel, že se mu to líbilo. Říkal, že jsem toho premiéra stvárnil dobře. On to musí vědět. Já tam hraju premiér, no, tak kdo jiný by to... Samozřejmě, tak mi řekl, že to bylo dobrý, že to působilo věrohodně. Já jsem řekl, děkujem. Co jsem mal povedať? Tak pozrel to, no, byl na premiére, no. Tak dobře, no, tak teď jsi skončil. Myslím, že jsem se nedopustil snad ničeho. Já nebudu tady říkat, koho volím, to... Ne, to vůbec ne to... Takhle, když řeknu, že mám rád Elvise, tak je to, myslím, celkem jasný. Ne, to si lidi domyslej, když mám rád Elvise, že třeba nevolím Komouše. Jako ty máš rád Elvise a my máme pochopit, koho volíš? Tak když mám rád rock and roll, velký růžový Cadillac, Elvise Presleyho a mám rád žvejkačky a zapalovače. Ale KSČM už v parlamentu nejsou. Já vím, zaplať pánbu. No. To jsem se ptal přímo prezidenta Havla. Mimochodem, jsem měl tu čas ho potkat, když jsem nastupoval do prváku na Gimplu, ve Strašnicích na Voděradskou, tak přijel prezident Havel. A já jsem se jak hlásil a vyvolali mě. A já říkám, pane prezidente, jak to, že jsou v parlamentu komunisti, když teď byla revoluce, jak je to možný? No a on mi jenom řekl, že lidi volej komunisty, že s tím nic nenadělá. Jo, to řekl hezky, to řekl. Tenkrát, já nevím, kolik to bylo, třeba 14%. On mi prostě řekl, nebudu ho napodobovat, jak to řekl, ale prostě mi odpověděl, že si nemůže nic dělat, když no, ten národ jasný, ve svobodných volbách, nevím, kolika přesně procenty si je zvolil. No, no jasný. No. Ale prostě kromě těch divadelních, činoherních rolí, tak taky jsem hrál v různých seriálech v První republice. Tam jsem měl krásnou roli. Ano. A my se můžeme podívat tady, mám fotografii z toho. A... To je teď v politice dost populární, musím říct. No prosím vás, jenom mám si říct, skutečně tam to mělo působit jako, že je to kokain. Byl to, jak se mu říká, hroznovej cukr, je to možný? Může být. Takový jako práškovej, no. Hodně. A když jsme to natáčeli, tak jsem to potáhl asi 17krát. No to jak se natáčí, no, to se opakuje. A spustila se mi, přátelé, jak se mi to neděje, normálně intenzivní červená z toho cukru. Takže prosím vás, nešňupejte cukr. Kdo to tady říkal, nešňupejte cukr, kupte si pravej? Ne, to ne. Prosím tě, ale ty jsi šel jinak takový gentleman, že jo? Já si pamatuju, že jsi hrál ve Western Story. Jo. A že tam jsi měl mít nějakou scénu, jak tak mývají herci s herečkami. Ano. Polo sulíkací. Ano. Ale ty jsi zrušil, nebo ty jako... Ty jsi ji nechtěl. Ano, já jsem ji nechtěl. Jsi takový, to mi objasní. To je ta pravá fréřina. Nechtít. Ty jsi měl na place mít milostnou scénu no. S odhalenou herečkou. Ano. A ty jsi prosil režiséra. Jsi řekl, ne, děkuji, raději knihu. Jako, aby ji oblíkli? Jo. Takhle, to bylo Western Story, ano. Tam měla být milostná scéna na mlátičce, nějaký jakože na obilí, jak to no, tady jedno. Něco z 50. Nebudu se na tom bitvat. Ta herečka tak byla hrozně nervózní z toho a já jsem řekl, tak já tomu režisérovi vysvětlím, že nemusíš být nahatá. A já jsem řekl, já bych prosil, Vlastík Peška to byl, Vlastíku, já ji chci v podprsence. Mě to víc zrušuje. Mně se to bude líp hrát. Takže takhle jsem na to šel. Od lesa. A režisér ti to nerozmlouval. A režisér, všichni se, no tak Péťo, jsme se na to, všichni kameramani tam si utírali sliny, že jo. A já říkám, ne, chci, já ji chci, ať v podprsence. A ona mi pak řekla, děkuju moc. No jo, tak ty jsi no? Ten gentleman retrosexuál. Jenom jestli jsem tak trochu blbej, víš. já jsem to takhle jsem to chtěl, mně to přišlo, když jsem cítil ty nervy obrovský, který ona z toho měla, tak jsem... Já myslím, že nahota ve filmu není nutná, ne. Pokud se nejedná o nějaký opravdu super kvalitní, hluboký film.
Jakože tam to je umění, chápu. Ne, ne, ale mně se líbí, že jsi gentleman, furt jsem si myslel, že to máš, že jsi tak jako jsi vychován, pak jsem zjistil, že jsi gentleman ze strachu, protože tě prý sestra hodně byla. Ne, no tak moje sestříčka tak mi občas nějakou uštědřila, to je pravda. Proč? Že třeba jsem jí četl její knížky, nebo ona měla knížku Děvčátko na slovíčko, že jo? Jo, tyhle! Třeba, když jí bylo 13, no a mě bylo 10 a já jsem jí tajně to bral z šuplíku, abych se dozvěděl ty základní věci, že jo, které jsou nutné k životu vědět. Co ses dozvěděl? No tak takový, no ježiš, co ti budu povídat, všichni to známe, ne? Jako v té době... Takhle, my kluci, jo, jestli to znají holky, Děvčátka na slovíčko, nevím, ale... Ale tak tenkrát žádná literatura nebyla a rodiče ani s dětma moc nemluvili o těch věcech, jako, co, to je tak složitá doba dneska, ach bože. Všechno se tak řeší, všechno se tak přemílá furt. Já myslím, že každý zvířátko, nechci degradovat homo sapiens na zvíře, ale každý zvířátko si přece najde cestu k tomu, jak se napít vody, nebo jak... zaujmout partnerku. Promiň, já nestíhám, jak jsme se od Děvčátka na slovíčko dostali kam vždy vody, ale... Ježíš, Děvčátka, tak to byla literatura v té době velice výjimečná, jo, a vzácná. A když čteš něco, musíš poučit mít. Dívky o tom, co to je menstruace. Chceš to slyšet? Co to já je? Já to čet. Sexuál, koitální. Já jsem teda potom ještě dostal chlapci na slovíčko, ale... Taky jsem dostal, ale taky. To už bylo pozdě. Tak třeba dej flákla, že jsem jí les do věcí, ježdět celý. Takže tím pádem z tebe vychovala gentlemana. A ty to přijímáš do dneška, když jdeš po schodech nahoru dolů, tak jdeš tím správným směrem před. No, protože já si, no, a dneska už je to skoro sprostá věc, pokud už to může být braný jako jakási segregace pohlavní nebo sexismus. Ano. Když jdeš před ženou dolů... Když ji pustíš do dveří dneska... No počkej, nesmíš tohle dělat, to je jasný. To je. No ne, tak se může urazit. Protože ona je přece rovnoprávná s tebou, jako s mužem. Už to není, už to kamarád, to není mladší, sranda. Mladší dívky. Není to sranda. Já díky ségře a díky mámě prostě mám obrovskou úctu k ženským. A vždycky budu mít. To tak je. No, ale tak když tě vychovává bezvadná ženská, tak musíš mít úctu když ženský. Když tě bije ségra, tak musíš mít úctu k ženám. To chápu, ale... Ne, ona mě tak, ale tak starší ráda. Ženy, nebo... ženy? No, ženy, ano. To celkem chápu, akorát ty mladší asi, ne? To nějak no ty mladší podle mě už na to neslyšej. Jakože... A ty máš nějaký konkrétní příklad mladších žen? Takhle Šárka na to slyší? Já myslím, že na to slyší. Já myslím, tvoje přítelkyně Šárka jako Maňková, to asi všichni víte. Když jdu dolů ze schodu, tak jdu první, protože kdyby, nedej bože, se jí zlomil podpatek, tak se o mě opře. Přece to má, to dá rozum. No, to dá to rozum. A naopak v obráceně, když jde nahoru, tak jde přede mnou. Jasně. Ne proto, abych si jí koukal na zadnici, ale proto, aby, kdyby se jí zlomil podpatek, jsem jí mohl jistit ze spoda. Vy u vás baráku nemáte výtah? Ne. Ne. A jak byste se seznámili? Vy se znáte dlouho s Šárkou. Známe se dlouho, ale seznámili jsme se na zkoušení té komedie Prezidenti, o který jsme tady před chvilkou hovořili. Tak ty jsi zneužil tak. Svoje mocenské postavení, ty jsi hrál premiéra a ona? To je v podstatě ano, ona je taková, je to členka strany v tom ději teda. Máš pravdu, zneužil jsem. Já jsem promítnul děj toho příběhu našeho divadelního do reality. A dobrý. Ona je tam moje milenka. A já jsem vlastně v reálu aplikoval, promiň Šárko. Jo, vy jste zkoušeli i po zkouškách. Jo, ty jsi to řekl úplně přesně. Kvůli dobrý charakterizaci role jsme se scházeli i potom a probírali jsme to samozřejmě, jak bychom se měli na sebe tvářit, co bychom měli říkat a tak dál. Jo, takže ano. Takhle to vzniklo. Takže úspěšné představení, musím říct. A ty jsi říkal, že si výborně rozumí s tvojí dcerou. Aniškou se rozumějí, ano. Protože jsou stejně starý? Ne. Já jsem si říkal, ne. Mně přišla SMS-ka potvrzovací, že teda mám skutečně přijít do této show. Mně přišla a ta SMS-ka začínala. 7 PH dětka. A já jako chemik a fyzik říkám PH 7. Teď si nespomínám, tak je to kyselej, anebo zásadovej dědek? Jaký to bude dědek? Jo, takhle. Ale tohle, to se mi líbilo, to 7 PH. Už si to někdo řekl, že to tak hezky působí. 7 PH, dětka. Já to tak fakt přečet, jako víš, to PH. Jsem rád, že jsem postoupil mezi chemiky. Ale jinak ten výrok, že si rozumí s tvojí dcerou, protože jsou stejně starý, je tvůj, ale jedno. To jsem tak já, ale prosím tě. To jsem nemohl říct.
To byl tvůj nějaký taková impertinence lehká. Tak, já nevím, jak... Takový dloubaneček. Ne, to jsi někde řekl ty. No ale jak to jde s dcerou? Tak je v pubertě, předpokládám. No, až 14. No, čistá puberta. Šárce je trošku víc. No to jo, to ježiš, já jsem se na ní díval. Šárce bylo 14, když byla v Superstar, tak jí bylo nějaký 14, 15 nebo 16. No, to si pamatuju, už to je dávno. No ne, ale dcera ještě stále dbá tatínkovských rad? Jestli dbá. Dcera dbá tatínkovských rad? Zatím jo, člověče. Jo, jo. A ty už máš připravenou brokovnici nebo něco podobného? No, měl bych pomalu, ale tak stejně s tím nic nenaděláš. Tady musíš spolíhat na to, že to dítě už jen, jak se říká dneska, naloudovaný nebo naládovaný informacema nebo tou výchovou tak, že si poradí v situacích, které budou stát za prd. To znamená, když se setká s nějakým blbcem, který jí, nedej bože, dá třeba tady nějaký hroznovej cukr, tak řekne, ne, děkuji, raději knihu, že jo. Tak to u toho nemůžeš být s ní furt. Čemu brokovnici? Já vím, že si najde nějakýho kluka, že se mi třeba nebude líbit. Co můžeš dělat? Nemůžeš dělat absolutně nic. Brokovnici, no. Já vím, že to tak říká, to je taková metafora. Já jenom doufám, že má rozum a že bude mít i v těch nejdivočejších hormonálních obdobích, že bude mít všech pět pohromadě. Ty jsi krásný, tatínek. Trošku nevím, tak si mýlím. No jo, to stojí za potlač. Ještě jsem chtěl zeptat, já jsem slyšel, že ty prý máš rád televizi. Ty máš prý doma 4 televize? 4? Počkej. V obýváku mám jednu, v ložnici mám jednu a Anička má jednu v pokojíčku. 3. Takže jenom 3, no to už máte. A pak mám takovou tu malou do auta. Stalo se něco? 4. televize spadla. Já televizi mám rád, jako, protože... A ty prý koukáš na všechno? Koukám, na to není... No, na všechno nekoukám, v žádném případě. Tak někdo už říká, že už ani nemá doma televizi, že už jenom zprávy a všechno sleduje na internetu a sporty. Já třeba sleduju hrozně rád fotbal, tenis, když je olympiáda, atletika, když je mistrovství světa v hokeji, koukám na televizi, Maria, samozřejmě. Když dávají tvůj pořad, taky se opustím, jako co? Baví mě to víc v televizi, pro mě nechci... To je v pořádku, jako olympiáda jednou za 2, za 4 roky, mistrovství světa v hokeji třeba jednou za rok, tohle každý týden, to jsem tak chápu, no, máš tady televize. Samozřejmě si to jde koupit, ne? Pustit i na nějakém streamu nebo na internetu, že? Ne, mně se líbí, že když potřeboval přejít z pokoje do pokoje, aby ti to neuteklo, to je jasný, dobře to děláš. Ale za odměnu přijde ten tvůj koncert. To není žádný hřích. Jo, na ten koncert, no to ti dám, vidíš to. Jsem ti co? Přines. Lupeny. Můžeš je dát, nebo ne? No můžeš. Já to mám takhle v zadní kapse jenom. 6 jich je. Promiň, já jsem to tak hodil. 6 lupenů, 19. ledna. Snad se toho dožijem. 2024 to je. Vezmu sebou 4 nějaký kamarádky ještě. Dobře. Budu na sobě ještě pracovat, protože my jsme se naposledy viděli, jak je to dlouho, tak před 10 kily. Táhli jsem ty roky. Ty jsi zhubnul 10 a já jsem přibral 10 od té doby. No takže ale furt tady na té scéně to je vyrovnaný. A když to sečtem, tak jsme vyrovnaný. Přesně tak. Já ti děkuji. Petr Vondráček. No.